koukneš? Ty máš v sobě Indiana? Vy se mu nejedete? Ne, ne. To je intimní. Užíváte nějaké návykové látky? Ne, jenom alkohol, velmi skromně kokain. Pane řediteli? Můžete mi to půjčit? To opravdu nejde. Má to nesmírnou cenu. Získat Ondřeje v podíle firmě. Ty seš ale svině. Víc. Hej, jsou pankáči. Říkali, že tvůj manžel trošku blbne. Až život zmizne jako zapadajúce slnko, mohol prísť k tebe a nemusel sa hambiť. Uvnitř mě Indiánocko. No jak to vyřešíte? Řešíme to tak, že to bude vyřešený. Je to osobitý, má to energii. Bla, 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 bla. Mě to takhle docela baví.